Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním pondělním hostem, výjimečně, protože jindy neměl čas, je pan docent Radim Valenčík. Pane docente, já vás vítám a přeji dobrý večer, nebo dobrý podvečer. Dobrý večer všem, kteří poslouchají, a vám také samozřejmě. Tak vy jste znám svými analýzami, pane docente, a právě proto jsem se na vás obrátil, protože by mě hrozně zajímal váš analytický názor na současný stav naší politické scény, který mám na mysli ty, co se akce Dozimetr a další věci, které se v podstatě objevily na konto vládní strany STAN. Já se o politiku zajímám velmi intenzivně už od 89. roku, už i předtím, ale kromě malých výstřelků typu Bartončíka ze strany Lidové, tak jsem nezažil za celou tu dobu ani jednou stranu, která za tak krátkou dobu, za půl roku, měla tolik afér, včetně prorůstání organizovaného zločinu do vedení té strany. Jak se na to díváte, na tento aspekt, pane docente, vy jako analytik, který to umíte v podstatě posoudit? Já si myslím, že ten, kdo si chce udělat nezávislý názor a respektovat zdroje, které jsou i v mediálním mainstreamu, aby nenaletěl na různé fabulace, tak by si měl přečíst článek, který dnes uveřejnil Seznam zprávy, kde bývalý ministr Besser, který ano, také Besser, není úplně nevinátko, ale popisuje to období, kdy byl ministrem za STAN, a byl to první ministr za STAN vůbec historický, popisuje, jak se všeobecně vědělo, jaký vliv Redl v té straně má a jaké praktiky k získávání peněz a v oblasti personální se uplatňují. Pochybuji, že toto nevěděl předseda této strany, dlouholetý předseda této strany, a že za to nenese politickou odpovědnost, a se domnívám, že s touto přinejmenším politickou odpovědností nemůže být ministrem vnitra. Navíc ministrem vnitra, který naprosto neuvěřitelným způsobem vyhrožuje občanům, který prostě se chlubí tím, že nechal zřídit komando a jako za jednu z prvních obětí označuje proruské šváby. Mě by zajímalo, co je to proruský šváb a jaký to má kontext s terorismem. Podle mě to je člověk, který zastrašuje veřejnost, který používá neadekvátní pojmy, nehodné jakéhokoliv ministra, který nese politickou zodpovědnost za situaci, která ve STAN vznikla, který byl informován podle vyjádření osob, které mu byly blízko o těchto věcech a který je v evidentním střetu zájmu. Právě to jsem se chtěl zeptat. Když začali obviňovat bývalého premiéra, a znova připomínám, není to můj kůň, ale v rámci objektivity, Babiše, když začali obviňovat a nejvíc řvala TOP 09 a právě STAN, kteří jsou namočení do tohohle toho mafiánského prostředí kvůli Čapímu hnízdu, tak tam bylo, snad nebyl jeden měsíc, aby ho nevyzývali k tomu, aby odstoupil, že je ve střetu zájmu. A přitom on jasně dokazoval, že podle našich zákonů ty své firmy svěřil do toho svěřeneckého fondu a v podstatě, že je od toho očištěn. Už je to, já nevím, 10 let nebo 8 let, co ho tady kvůli tomu Čapímu hnízdu snaží se nějak dostat, a ono se to těm soudcům do toho moc nechce, protože věděli, že on postupoval v tehdejších zákonech. Ale zeptám se vás, pane docente, jak je možné, že tatáž strana plus TOP 09 zavedení teda, já bych řekl, největší tragédie podle prezidenta Zemana české politické scény, předsedkyně TOP 09 Markéty Pekary Adamové, tak proč tento člověk neodejde pro střet zájmu? To je nepochopitelné. Jak to vidíte vy? No tak já jsem od počátku upozorňoval,
že pátá kolona je pátou kolonou dosazenou současnou globální mocí a tam je ta síla, ze které ona čerpá tu drzost a tu schopnost porušovat třeba pravidlo stejného metru, dokonce metru, který ona sama vyhlásila, tak používat ho na sebe. A ta moc je bohužel značná. Jo? To je, se ukazuje, že tady byly vždycky v dějinách vlády, které byly, nebo často tady byly vlády, které byly instalovány pod vlivem mocností, Kremlem. Tak teďka byla instalována vláda, když to řeknu s trochou nadsázky, západním Kremlem. A otázka je, do jaké míry tato instalace vlastně cizí moci vede k potlačování demokracie, v jaké míře. Já nevím, jestli jste zaregistroval, tak jednou z velmi pikantních kauz bylo, když si Marek Ebent v Karlových Varech zažertoval při příležitosti promítání filmu Žert, který byl takovou tehdejší kritikou toho tehdejšího režimu natočeného tehdejším režimem, je potřeba říct, byť i tedy v obrodném roce 68 podle Kundery. A on tam jenom řekl, že je dobré, že si tenhle film připomínáme, protože se možná chytnou za noc noví svazáci, a byl proti němu zahájen tak svinský útok, jo? Tak svinský útok, kde se říká, že což pak je možné vůbec přirovnávat minulý režim, tehdy 68. roku, kdy byl ten film natočen, se současným. Já jsem k tomu jenom konstatoval, že míra totality režimu je přímo uměrná nekompetentnosti těch, kteří jsou najímáni jako slouhové toho režimu. Tak ono, to bylo už z počátku naprosto jasné, že zásluhou těch opravdu tragických voleb v loni v říjnu, tady ta pětikolka díky svým 108 hlasům, tak že kašle na jakékoliv demokratické způsoby, na jakékoliv demokratické zvyklosti, dokonce úzy, když v podstatě nepovolila, schválně nepovolila místopředsednictví sněmovny Tomio Okamurovi z SPD, a navíc tam místopředsedkyní udělali paní Richtrovou, kteří mají 4 poslance a SPD 20. Tak jak vidíte vy tenhle ten přístup k tomuhle tomu způsobu vládnutí této pětikolky? Já jsem od počátku upozorňoval na to, že celá ta smutná kauza na Ukrajině, která měla velmi dlouhý vývoj a v podstatě takové ty události kulminovaly v tom roce 2014, čili to je před více než 8 lety, takže tehdy šlo zejména o to přenést, když to řeknu velmi slušně, nedemokratické až nacionalisticky či fašisticky motivované akce, a i to ze strany samotného státního aparátu, tak přenést tyto praktiky do Evropské unie. Jo, Ukrajina sloužila pouze jako rozbuška pokusu o zhnědnutí Evropy, když to řeknu takhle. Napsal jsem to tehdy takový článek v roce v březnu 2014. Jmenovalo se to Ukrajina, jak to začalo a kam to došlo, nebo takhle nějak. A za tím článkem já si stojím. Jo? To prostě neodvolám, protože on velmi přesně popisuje to, o co tehdy šlo, a dává naprosto jednoznačnou prognózu toho, co probíhá dneska. Takže každý, kdo chce si o tom udělat představu, tak se může podívat. Ten článek je zatím k dispozici, zatím ještě mě nesmazali můj blog. Bylo to napsáno 25. března a
je dobré si ten článek přečíst. Jak se díváte na to, že například ve Velké Británii odstoupili teďka dva ministři, kteří byť byli opravdu s těma, byť byli v podstatě vnitřní opozicí toho Borise Johnsona, tak za to, jak se on choval, tak oni jenom, že byli s ním ve vládě, tak nechtěli s tou jeho způsobem vlády dát nic společného a dali demisi. Nakonec to dopadlo tak, že pohrozili demisi další ministři a on teda řekl, že skončí. Pane docente, co by se muselo stát v České republice, aby ministr vnitra, který metodicky řídí, a co si budeme povídat, já se k tomu za chvilku ještě dovátím, metodicky řídí, ale i v podstatě silově řídí ministry, jako ministr vnitra policii a orgány ty policie, takže je ve střetu zájmů, když jeho straníci sedí ve vězení a hrozí vysoké, vysoké tresty. To není všechno, vzpomeňme na Farského, vzpomeňme na Polčáka a doví, co ještě vyleze. Co by se muselo stát, aby i takováhle nedemokratická strana, jako je STAN, aby ten člověk, ten Rakušan, uznal, že už je přes čáru a podal demisi? On to sám neudělá, on se cítí, že za ním stojí, jak už jsem řekl, ta současná globální moc, která disponuje obrovský vlivnými silovými nástroji a dokonce snad by ho ani nepustila, ale uvidíme, jak se to bude vyvíjet všeho do času. To není jenom pád, všimněme si, že padly všechny ty nejvíce slohovské vlády, nebo padají. To není jenom Británie, to je Bulharsko, to je teďka v podstatě menší, že se rozpadla vládní koalice na Slovensku. Ano, ano. A v dalších zemích. Ty vlády se rozpadají ze dvou důvodů. Jednak je to extrémní slouhoství, opravdu vyvolávání konfliktu, který je, ohrožuje život každého, ohrožuje přežití naší planety, ohrožuje, nebo ne, ohrožuje, zbavilo nás. Zhruba přibližně každý přijde o půlku majetku, který má v důsledku toho. Bylo to úplně zbytečné a bylo to prostě připraveno, prostě byly dosazeny slouhovské vlády a rozjeta tato akce, na které záleží naše přežití. Ty ztráty, které zaplatíme, už tak, jak tak, budou obrovské, ale já si myslím, že je lepší také vychutnat to, co se stane, když lidé nejsou schopni dostatečně včas, přesně, kvalifikovaně uvažovat, nezabývají se tím, co se odehrává, jsou příliš konformní, věří nekriticky tomu, co se jim říká, nejsou schopni uvažovat v alternativách a podobně, tak v tom případě potom za to platí tady tímhle způsobem. Pane docente, všeobecně teďka dneska 11. července přestalo Rusko dodávat Nord Streamem 1 plyn. Údajně to je na 10 dnů, údajně to je kvůli údržbě. Na to konto tvrdě zatlačili Němci, aby jim Kanaděni vrátili ty co tam byly na generáce, ty turbíny, které ten plyn pohánějí. Ale já se vás zeptám, není to předzvěst něčeho mnohem horšího? Já už jsem dokonce četl a nevím, jestli je to pravda nebo jestli je to fake, proto to nechávám na uvážení posluchačům a vám, ale že Rusko hodlá stejně tvrdé sankce, které na něj uvalují Spojené státy a tím pádem Evropa, uvést i proti všem evropským nebo proti Evropě a anglosaskému světu. Znamenalo by to naprostý konec veškerých dodávek všeho. Takže jak se na to díváte, kdybychom neměli najednou, asi za dva roky, máme na dva roky palivové články v jaderných elektrárnách, co bychom potom s nima dělali? No tak slíby, jako už je dohodnuto, že nám budou dodávat palivo Spojené státy, jsou zvědaví, zda jsou schopni to technologicky zvládnout, ale tady jde o něco jiného.
tady je potřeba si uvědomit, že při vší té tragédii a těch obětech, které se odehrávají, tak ta válka, jestli se to dá tak nazvat, na Ukrajině probíhá velmi opatrně z hlediska aktérů, zejména Ruska. Když si vzpomeňme, když bylo bombardováno Srbsko, tak první byly se zemí srovnány televizní vysílače, televizní studia. Já jsem byl kdysi, a bylo to už 5 let poté, v Novém Sadu, který měl televizní studiu zhruba takové, jaké jsou naše Kavčí hory. Tam zůstaly jenom kusy betonu a v okruhu 2 kilometrů byly rozsety kousky filmového materiálu. Tam to vybombardovali naprosto dokonale a v dalších městech. Zrovna tak byly zlikvidovány rozvody elektřiny pomocí grafitových pům, jestli si pamatujete. Pamatuju. Byly mosty, všechny mosty v Novém Sadu byly v městě, které bylo daleko od Bělehradu a kde žije mimo jiné hodně Maďarů i Slováků, tak všechny mosty byly zlikvidovány. Zatím Rusko nepřestalo dodávat Ukrajině plyn, zatím Rusko nebombardovalo televizní studia, nelikvidovalo rozvody elektřiny, naopak dodává suroviny. Čili tam se spíš podle mě vyjednává a hledá se, kam až se to nechá zajít. A pokud někdo nechápe, kam až to může zajít, co by se stalo, kdyby skutečně se použila disponibilní síla, tak je hodně naivní a já se pořád domnívám, že je potřeba to co nejrychleji zastavit a zejména zastavit skutečně nacismus na Ukrajině, který tam je. Je potřeba ochránit ukrajinské obyvatelstvo před řáděním těch, kteří tam řádili od toho roku 2014. A kdo tohle popírá, tak já se domnívám, že se dostává na pokraj trestného činu popírání nacionálně motivované genocidy, projevu nacionálně motivované genocidy na Ukrajině a ty tam prostě byly a přestože byly zdokumentovány, tak selhaly vrcholné instituce ukrajinské orgány činné v trestním řízení a soudní instituce prostě nevyšetřili to, co bylo zdokumentováno a vyšetřitelné, včetně toho oděského případu, no, právě, který ano, nebyl jediný. Takže jestli nechceme importovat ty poměry, které ničí dneska Ukrajinu k nám, tak bychom měli se vrátit k tradicím naší země, měli bychom se vrátit k uznávání rozumu, uznávání práva tak, jak má fungovat a ne říkat, že stačí, když si třeba předseda Senátu něco myslí, že to je dostatečné pro jeho rozhodnutí, aniž by vyslechl třeba svědky a podobně. To je něco, co podlamuje samotné základy právního systému a tady hrozí, že se určité poměry, že bude pokus je přenést k nám. Co říkáte na to? Já jsem dneska četl článek nějakého odborníka energetického, jména si nepamatuju, ale četl jsem to na mainstreamu, který prohlásil, že pokud by Rusko přestalo dodávat plyn, tak Česká republika má zásoby plynu na 5 dní. Co by se potom dělo na podzim, až začne topná sezóna, si nedovedu představit. A zeptám se vás, pro boha, to té vládě vůbec nestojí za to, aby mysleli na to, že tady mají 10 milionů lidí, to je tady klidně nechají pomrznout. Třeba v Německu už teď zavedli válečné operace, válečné opatření, ne operace, opatření. Omezili nebo zastavili vytápění bazénu, zastavili dodávky teplé vody, ta voda je chladná, chladnější. Tady se děje, pan premiér Fiala hovoří o signálech a já nevím o čem všem. Hovoří sice dlouho, hoří hezky a nic neřekne, a přitom neřekne nám ani jednu jedinou věc, a to se ptám vás, proč tomu tak je, jak chtějí řešit, když tady je 90% obyvatelstva závislí
na dodávkách plynu, ať už na topení, na vaření nebo na koupání. No já ještě doplním jednak domácností, ale ještě nebezpečnější je, že jsou závislé naše firmy a firma v konkurenčním prostředí, když by neměla plyn nebo by měla ten plyn za mnohem nevýhodnějších podmínek, než ho má dneska, neobstojí v konkurenci, ale tím padají domácnosti z hlediska příjmové stránky. Ano, to je další věc. To tady hrozí mnohem víc. Tu zimu přežijeme pod dekou, kdyby nehrozí nám patrně takové poměry, jako byla tři a půl letá blokáda Leningradu. Jo? To asi až tam, až daleko to nedojde. Ale co je ohroženo, tak je ohrožena celá ekonomika česká a vláda nedělá nic a dává sliby, no tak budeme kupovat plyn z Holandska. Já jsem zvědav teda. Já si myslím, že to jsou prostě naprosto nereálné, nekompetentní představy. Oni spolíhají, já řeknu na co spolíhají, oni spolíhají na to, že rozpoutají teror. Prostě, že kdokoliv bude kritizovat vládu, tak je proruský šváb a proti němu použijou třeba i teroristický komando. A to tady velmi aktuálně hrozí. Teď se zatím odehrává taková dělostřelecká příprava, že jsou desítky lidí předvolávání k soudům, aby se zastrašili, že jsou konstruována různá obvinění, že dochází k vyhrožování a že se vláda obklopuje lidmi stále více fanatického typu, zejména v té oblasti, která hraničí s oblastí mediální. A domnívá se, že až budou firmy padat a lidi mrznou, tak řekli, a za to můžou proruští švábové a pokusí se rozpoutat tady teror. Já to považuji za velmi reálné. Já to nepovažuji za reálné, já to považuji za faktické, protože se to už děje, protože jenom pro vaši informovanost a pro naše posluchače, dneska jsme měli už opět po několikáté návštěvu policajtů, samozřejmě v civilu, je to ten UONZC, to je nějaká ústředna na boj proti organizovanému zločinu, protože my jsme organizovaní zločinci. A přivezli nám papír, kde 28. července budeme smět nahlédnout do trestního spisu. Takže toto se všechno děje až od začátku fungování pana ministra vnitra Rakušana. Ať už za Hamáčkem nám tady vyhrožoval před sudošnou nenávistí, já nevím, co ještě, ale aby obvinili moderátora za pořad starý 80 let, teda o události, to, pane docente, nepřipadá vám to něco podobného, jako tady bylo za protektorátu? Já si nespomínám, že by za protektorátu k něčemu takovému došlo, že by třeba byla zakazována klasická ruská hudba. Jo? Hmm. To si nespomínám. Byly jiné věci, rádia byla zapečetěná, to zatím ještě nejsou. Zatím jsou jenom zakázány nebo byly smazány některé blogy. Ano, teda, respektive, a weby zavřeny, ano. Některé servery, ale tady je opravdu nebezpečné to, co se připravuje. Mimo jiné z hodou okolností právě dnes v 10 hodin byla tiskovka, na které bylo oznámeno vznik sdružení, které se jmenuje PRAK. To je proti represím a kriminalizací. Je to na obhajobu ústavních práv člověka proti porušování pravidel právních a i pracovně právních, pokud se týká o diskriminaci těch, kteří používají rozum. Tiskovky se zúčastnilo asi 30 lidí, nebo přes 30 lidí, z toho půlka byli novináři alternativních médií, z těch mainstreamových médií, přestože byla zvána všechna, nepřišlo ani jedno, takže takhle jsou rozdány karty. V čele toho hnutí je Lenka Procházková a Jan Schneider, oba jsou to chartisté, Lenka je známá spisovatelka, Jan Schneider pracovali ve vrcholných zpravodajských službách a má velmi dobré zkušenosti s tím, jak může docházet k jejich zneužívání. Myslím, že to proběhlo velmi zajímavě. Důležité je, aby se to přeměnilo v
potřebné aktivity a to, aby ta společnost rozumných lidí pochopila, že je na čase začít se kvalifikovaně bránit, protože tady nechceme, aby tady vzniklo něco, co je naprosto v rozporu s těmi tradicemi a myšlenkami, na základě kterých náš stát, jakožto samostatný stát. Chcete tím říct, že tento prak, jak se je zkrátka, takže vznikl na podporu lidí, kteří se brání nechat se sfašizovat tady v České republice a jsou protizákonně a protiústavně stíháni, takže budou tito lidé z toho praku chtít bránit tyto lidi, protože vemte si třeba například tady Svobodné rádio. Máme v naší ústavě svobodu slova. V základní listině práv a svobod je v článku 17 doslova uvedeno, že může se svobodně šířit jakákoliv myšlenka, pokud to není na pomáhání těm vraždám a já nevím všem možný, včetně genocid. A proto oni, aby neporušili ústavu a listinu práv a svobod, tak nás obvinili z podporování genocidia. Takový nesmysl. My jsme neřekli, že nikdy tady jsme neřekli jediné na Svobodném rádiu, nikdo z našich hostů neřekli jediné slovo, které by bylo opodstatněné tomuto trestnímu stíhání. Takže z toho aspoň vidíme, jakým způsobem tady probíhá práce policie, řízená Rakušanem, a jak jsou tady dodržovány lidská práva a ústava. Jak to vidíte vy, pane docente? No tak váš případ tam byl zmíněn, zmínila ho přímo Lenka Procházková, uvedla některá konkréta a nepochybně budete jedním z prvních, komu bude poskytnuta podpora tady tohoto sdružení. Včetně, a protože vždycky je lepší mít více právníků než jenom jednoho, více hlav, víc rozumu, jak se říká, tak určitě to bude konzultováno i s těmi právníky, kteří třeba i neformálně projevili zájem s námi spolupracovat. Jo? Oni nemohou poskytovat právní rady, protože to by je museli poskytovat za úplatu a ta by nesměla vystupovat, nesměla takhle se vymýkat běžným zvyklostem těch platů, takže to bude spíše formou soukromého rozhovoru a doporučení v takové té anonymní podobě, ale určitě bude spousta chytrých hlav na tomto pracovat. Tak zeptám se vás ještě na jednu věc, na váš názor. V současné době máme tady státy, které jsou, mám na mysli Maďarsko, součástí Evropské unie, součástí V4, a přesto myslí jejich vláda a ministerský předseda na blaho svých občanů, takže vyjednal bilaterárně s Ruskem dodávky plynu asi na 15 let. To znamená, že zatímco západní Evropa bude mrznout, nebude mít z čeho vyrábět, zastaví se výroba v podstatě, budeme tady mít hlad, protože se zastaví i potravinářská výroba. A to nejsou poplašné zprávy, to jsou konstatování faktů. Jak je možné? V čem to je? Je to jenom v lidech, že někde to jde a nevyhodili je z Evropské unie a někde to nejde, jak pan předseda ministerský Fiala prohlásil, že my nesmíme odejít z Lipské energetické burzy, protože by to bylo v rozporu s tím, co hlásá Evropská komise. On samozřejmě v tomto neměl pravdu, neměl ani pravdu, pokud se týká chování ČEZu, když říkal, že musí být chráněni minoritní akcionáři. Jestli jsou mu minoritní akcionáři více než naše obyvatelstvo, tak potom jenom dokumentuje, čím je premiérem, že jo? Ale hlavně ta situace je ještě jiná. U nás máme několik osob, kteří čistě jako profíci. Opravdu to není tím, že by měli nějaké privilegované vztahy, ale jako profici jsou schopni dojednat dodávky plynu z Ruska k nám za přijatelných podmínek přes ty cesty, které jsou reálné. A uvažují o tom, jo? Probíhají konzultace tohoto typu. Ta naše vláda místo, aby je podpořila, tak se obávám, že je bude perzekuovat. Zeptám se vás jinak.
Pane docente, když byla naposledy za prvé všechny vlády, kde byla účastná ODS, tak padly předčasně. Ať už to bylo za Václava Klause nebo za Mirka Topolánka. A teď navíc je předseda ODS Petr Fiala ve stejné roli, jako byl Mirek Topolánek před, já nevím, kolika lety, asi 15 nebo já nevím, kdy. A předseda Evropské komisi nebo Evropské unii. Tehdy Topolánková vláda padla. Myslíte si, že by se mohla historie opakovat, anebo bude platit pořekadlo, že dvakrát do stejné řeky nestoupíš? To je, víte, já jsem studoval matematiku. A je to otázka velmi podobná, jako když hodíte korunou a ptáte se, jestli padne hlava nebo orel. Prostě některé jevy, ať už v přírodě nebo ve společnosti, jsou natolik ovlivnění velkým množstvím faktorů, že nikdo nedokáže přesně predikovat. Tady záleží jak na vývoji u nás, jak lidem bude docházet to, o co jde, a jak skočí na návnady různých vnějších vysvětlení a podobně, jak se nechají zkrátka manipulovat, jak se daří štěpit ty lidi, kteří jsou nespokojení, jak se daří štěpit ty různé aktivity a naopak, jak se lidé dokážou sjednocovat na něčem. To je jeden faktor. A druhý faktor je, jak v samotných těch mocenských elitách, a ty jsou mimo naši zemi, jo? Tato vláda nemá vůle jiné, nežli máti její. Jo? Ano, ano. Tak to bude záviset na tom, jak tam se bude rozhodovat. To, že se v některých zemích, které považují za důležité, rozhodli nahradit některé vlády, dejme tomu, přijatelnějšími, méně excesivními vůči vlastnímu obyvatelstvu a tak dále, tak to je fakt. Velmi důležité, bych řekl, klíčové bude Německo. Že jo? Německo, které projevilo velkou nevoli s velvyslancem Ukrajiny za jeho výroky o Banderovi, Německo, které přijalo teďka v Bundestagu usnesení na podporu Assangeho, že jo, pokud jste to zaregistroval. Ano, zaregistroval. Německo, které se snaží odblokovat Evropu od přísunu těch klíčových energetických zdrojů, protože umí trochu počítat, jo, a podobně. Čili teďka je klíčový jo i Německu. Já jsem proto říkal, že takovým jedním z těch nejvýznamnějších signálů toho, jaká je globální situace, jak jsou rozdány karty, protože tam já opravdu nevidím, že jo. Já to můžu posuzovat pouze z hlediska vnějších příznaků, tak je, do jaké míry bude naše vláda použita jako trojský kůň pro destrukci německé politické scény ve směru její ukrajinizace. A z tohoto hlediska se zatím naše vláda neangažovala, přestože na ní nepochybně určité tlaky byly vyvíjeny, ale patrně při nějakých těch informačních aktivitách jí byla řečena určitá odpověď z té strany, byla asi uzemněna, jaké jsou její kompetence v rámci předsednictví Evropské unie zasahovat do vnitroněmeckých událostí, to jí muselo být si řečeno dosti drsně, o tom svědčí i to, i počet posluchačů slavného Fialova projevu v Evropském parlamentu při nástupu do předsednictví, kde já se domnívám, že jim bylo něco asi řečeno, prostě nevyskakujte si, když tomu nerozumíte. Jo? A to svědčí o tom, že tady probíhá nějaký proces a jaké bude mít konkrétní vyústění, jestli tady je nějaká náhrada, která by byla kompromisnější nebo naopak ještě více manipulovatelná. To já opravdu nedokážu posoudit, ale to, co dokážu posoudit, jestli jsem řekl, že míra totality režimu se posuzuje podle nekompetentnosti reprezentace, kterou v podobě slouhu dosazuje, zatím si stojím, ať každý posoudí úroveň této vlády, její kompetentnost a to, že to je asi nejhorší vláda, jaká tady byla, tak to taky se si troufnu obhajovat i před soudem případně. Eventuálně fakticky, ano. Někteří říkají, že to je nejhorší vláda od roku 90, já tvrdím,
že to je s výjimkou okupace nejhorší vláda od roku 18. Protože... No, tam já si nejsou jistý, když budu posuzovat. Rozhodně ta první vláda protektorátní byla kompetentnější. Ale no, první vláda byla kompetentnější, to je jako pravda. Nepochybně byla i víc nezávislá, víc uměla vzdorovat. Ale porovnejme to, dejme tomu, že ta Štrougalova vláda byla dosazena Kremlem v období normalizace. Štrougal, Chňoupek, Lér, a teď bych mohl vzpomínat Gerle, napadli mě ještě další ministři. No pro boha, ať se to srovná s kompetentností těchto lidí, s kompetentností tady těch, co jsou v téhle vládě. Ať se to porovná. A ať se porovná, jak se o nezávislost na Sovětském svazu tehdejším snažila Štrougalova vláda v oblasti energetické, technologické, zahraničně politické orientace a jak se chová tato vláda. I pokud se týká hájení národních zájmů. To je pravda a další jdeme na další téma. Ono to souvisí. Já mám totiž obavy, a to je moje otázka na vás, jak se na to díváte vy, pane docente. Já mám obavy, že jakmile začne topná sezóna, tak už teď jsem četl, že raketově leze nahoru cena paliv, ne tedy uhlí, dřeva a poleze raketově nahoru cena plynu a elektřiny. Předpokládám, že na podzim, až začne topná sezóna, tak ti lidé buď teda budou mrznout, anebo na to nebudou mít, protože na to nebudou mít peníze, ale lze předpokládat, že by mohly vzniknout protestní akce a bouře. A teď se vás zeptám. V současné době se najednou začalo psát o tom, že nám zase nějaký podkmen omikronu hrozně rychle roste a že už tady máme tisíce a já nevím, co ještě nemocných, i když ve mém okolí nevím o jednom, o jediném. Neobáváte se stejně jako já, že tento nárůst, o kterým víme jenom z médií zatím, takže tento nárůst povede k okamžitému zavedení, já nevím, koncem září toho výjimečného stavu, nebo já nevím, jak se to teďka, nouzového stavu, aby se i násilím za ohromných represí policejních i vojenských zamezili těm nespokojeným bouřím. Nemáte z toho obavy? Já ano. Já se nedomnívám, že dojde ke zneužití covidu, jednak protože na některé věci přece jenom veřejnost reaguje. Vy určitě znáte tu povídku Lva Nikolajeviče Tolstého, teda doufám, že nebudu obviněný z proruskej šváb, že citu tohoto klasika, jo. Chlapec a vlci. Jo? Ano, pamatuji se díky války. Tím, že vždycky zavolal vlci a vesničani přiběhli a když už to bylo po třetí, tak už nepřišli. Jednak ono to kvůli tomuto efektu, zrovna ten covid asi nebude fungovat, i kdyby byl nebezpečný. On může být nebezpečný určitým způsobem. Teďka zrovna můj nejbližší kamarád i s manželkou, on je o 2 roky mladší než já, tak prodělávají ten covid už 3 týdny a jsou nesmírně oslabení a je to velmi, no vy to znáte, co vám budu povídat, jo. Takže jo, ty případy jsou, oni bydlí na venkově izolovaně a stejně ho dostali, ale já si celkově myslím, a byl jsem o tom přesvědčen od počátku, že ten covid je přírodní produkt, mohl být lehce modifikován, ale opravdu jenom lehce. Ta jeho replikační základní struktura, tak jak byla po možná 100 miliony let vytvářena, jeho předci možná parazitovali ještě na brontosaurech, tak je velmi vyvinutá, takže on má tendenci vracet se ke své evolučně stabilní strategii, jak já tomu říkám, pomalého spásání. A došel přesně k tomu, co jsem říkal, že nakonec se ukázalo, že nejvýznamnějším faktorem jeho ústupu je jeho spontánní sklidňování, protože to on má zabudováno ve své výbavě. Proto také dneska, já jsem se to obával hnedka na začátku, k tomu nedošlo, že ty první vakcíny přece jenom některé ty složité průběhy utlumily, ale
potom už ta vakcína slouží spíše k tomu, aby vyprovokovala zase ten virus k té agresivní reakci, k té zrychlené replikaci. To je velké nebezpečí a dneska už tady tohle také pozorujeme. Ale já bych upadl do takového odborného sporu. Ale když si někdo přečte to, co jsem o tom viru psal před těmi 2 roky, tak se přesně došlo k tomu, k té fázi sklidnění a těžko, to by opravdu se muselo nějakými genetickými manipulacemi, nikoli jeho spontánním vývojem. A to by se už dneska asi prozradilo. Tak dneska už, myslím si, že to nebude virus. Tam bude prostě prostá snaha snažit se všechno svést na Putina, nazvat všechny ti, kteří samostatně myslí ruskýma švábama a prostě pokusit se kriminalizovat normální občanské aktivity. Uvedu jeden konkrétní příklad. Zase něco neuvěřitelného zdánlivě. Na 3 tank na Růžovo žádnej problém. Pověsit trenýrky místo Pravda vítězí, což se toho národa dotýká dost citlivě, na hrad, jo, strážený objekt, žádný problém. Ale když někdo na symbol Moravy, nejvyšší hodnostář moravský, jo, tak když mu tam dá někdo ukrajinskou vlajku, byť na základě rozhodnutí nějakých zastupitelů nějaké úrovně, jo, tak když Moraváci tam vrátí ten moravský symbol Moravy, tak jsou zavíráni za návrat moravského symbolu na symbol Moravy, na symbolickou postavu Moravy zavírat. No to je něco neuvěřitelného. Jo? Najednou jako by ty předchozí precedenty nebyly. Toto já vidím největší nebezpečí. To je mnohem horší než ten COVID. Ten COVID nalezl patrně tu svoji evolučně stabilní strategii. Ale dneska u nás vybujeli ti, kteří porušují evolučně stabilní strategii lidského rodu. Ti dneska jsou na forhontu. Já jsem to samozřejmě sledoval. A je to nepochopitelné, dokonce byli to 3 muži, kteří to tam dali, na místo ukrajinské vlajky, ten symbol Moravy, tak oni byli odvezeni na policii a já už jsem se nikde potom nedočetl, jestli je ta policie zadržela na koluzní vazbu, anebo jestli je pustila. Dočetl jsem se, že jim hrozí nějaká pokuta, ale pro boha za co? Pane docente, vy znáte nějaký zákon, který zakazuje vyvěsit vlajku České republiky anebo Moravy? Teď takový zákon není. Já připomenu, že v některých novinách psali, že tam byla vyvěšena, ne, tam byl vyvěšen moravský symbol. Morava si vybojovala možnost mít tady tento moravský symbol, to zase si toho tolik nevybojovala, že jo? Morava vždycky byla celkem a bude loajální celé České republice, ale aby i tento symbol byl překryván, tak to už je na Moraváky hodně, jo? Tak ještě ať ta vláda nasere Moraváky, když to řeknu takhle, a to vláda, ve které klíčové postavy premiér a ministr spravedlnosti jsou z Moravy. Ano, ano. Je, my tady opadnou nám, tady je víc Moraváku, ale nikomu to nevadí, jo? Jsme Češi, jako. Mně se líbí jeden náš společný, nebo ne společný, ale náš známý kamarád, který je Moravy, ale říká, já jsem Čech rodem moravského. A mně se to líbí. Já jenom ještě jednu věc, která souvisí s těmi růsty cen energií. Mě překvapilo, že na jedné odborné diskuzi vznikla otázka, jestli u nás je inflace tažená poptávkou nebo tlačená náklady. A jak vůbec takováhle opravdu takový nesmysl, že by to mohlo být tažené poptávkou, jakože lidi mají moc peněz na utrácení po té covidové krizi a to táhne tu inflaci, tak jak taková pitomost mohla někoho, kdo je považován za finančního experta, napadnout. A ono to je jinak. Ono to souvisí. Slíbil jsem to jedné známé, která si ten pořad poslechne, ona ho nemůže poslouchat přímo, ale slíbila, jestli ho pak stáhne. Jak je to s tou inflací? Tak u nás samozřejmě, že inflace při tom prvním čtení je tlačena náklady surovin. Zatím jsme jenom se s prvními dotyky růstu cen surovin, ropy, plynu, elektrické energie, dneska měla Lipská burza mimo jiné rekord, že jo, jak se někteří zaznamenali, tak tím je tlačena, protože ceny energie se promítají do všeho.
Teď takovou tu inflaci nelze řešit takovým tím standardním způsobem, že zvýšíme úroky, čili posílíme měnu a tím čelíme inflaci a současně stlačujeme tu poptávku inflaci. Protože současně zvýšení úroku znamená zvýšení nákladů na kapitál, na cizí kapitál, protože většina firem nebo skoro všechny firmy pracují s cizím kapitálem, tak jim zvyšujeme náklady a tu inflaci tlačíme dál nahoru. Jo? To, že některé firmy vypadnou, tak s tím se nic neřeší, protože tím se zvýší jednotkové náklady na produkci a tak dále. Toto není prostě cesta. A u nás je evidentně tlačena náklady ta inflace. Proč vznikla ta myšlenka poptávkou tlačené inflace a to druhé čtení? Pojďte, představte si, že máte kybl vody. Když ten kybl vody vylijete do rybníka, představíme si, že tam voda neteče ani neodchází, že to je nějaké jezero tedy, jo? Tak nevšimnete si změny cenové, teda změny hladiny. Když to vylijete do bazénu, který máte na zahradě doma, tak tam už to o něco vzroste, ale nic moc. A když to vlijete do vany, tak vám ta voda poskočí evidentně. A to máte stejně s inflací. Když se dolar stál světovou měnou, který je možné emitovat naprosto nekrytě, protože oni nemají zájem, co jim bude pár set milionů dolarů, které mají stejně označené, protože to jsou elektronické dolary, tak co jim bude, když jim to Rusko zaplatí, to oni nepotřebují, to klidně se jich řeknou, protože oni si můžou sami vytisknout třeba desetinásobek tolik, jo. Ale dokud ten dolar funguje jako záložní měna, základní zdroj tvorby rezerv všech bank, ty banky, aby tam to jejich šéfstvo bylo obsaditelné, tak jsou pod kuratelou toho globálního systému. No tak vy si můžete vytisknout, kolik dolarů chcete. U vás doma to tu inflaci nezvýší, protože vy rozptýlíte do celého světa. A žádná poptávková inflace z tištění nekrytého dolaru nehrozí. Ale jakmile, a dneska ta důvěra v dolar podle mě naprosto nepochopitelnými kroky těch, kteří dělají geopolitiku Spojených států. Jakmile se ztrácí důvěra v dolar, jakmile se si všichni uvědomí, že ten dolar je obarvený, takže mu můžou kdykoliv zakázat jeho konto komukoliv. Jakmile se ukazuje, že Spojené státy jdou také do velkých problémů, tak když si začíná Čína jako největší věřitel Spojených států hrát svoji politiku a když dochází ke spojení vlastně nejlidnatějších zemí na světě, Čína, Indie, Brazílie, Indonésie, jakmile v této situaci se ten prostor pro vylíbání toho kbelíku, jo, se zmenšuje z toho jezera na bazén a hrozí, že to bude malinký bazének jenom, protože Spojené státy představují přece jenom poměrně malý bazén, i včetně Evropské unie, která je ještě menší, tak najednou začne ta hladina stoupat. V tomto smyslu je to jakoby kvazi poptávková inflace, která vzniká podstatnou redukcí toho prostoru, do kterého se může ten dolar vsáknout. Ale tak to pociťují silné země. My to pociťujeme jako nákladovou inflaci přes nepřímý důsledek toho, to znamená přes růst cen surovin. Myslím, že to i většina posluchačů pochopí a že tím vyhovím i své známé, že jsem vysvětlil, jak je to s tou inflací v současné době. Moje prognóza je, že tato nákladová inflace, přestože bude tvrdě narážet na koupěschopnou poptávku domácností, tak bude pokračovat dále. Dobrá zpráva, abych jenom nestrašil. To by si měli občané uhlídat, že naštěstí u nás máme stále ještě průběžný penzijní systém. Jestli za něco můžu někoho z této vlády pochválit, tak Jurečku, že se ještě nerozhodl ho zrušit, naopak ho chce rozumným způsobem, jestli mu to dovolí, to nevím, posílit a reformovat k jeho větší stabilitě. A tento průběžný systém je inflací není zranitelný fatálně. To znamená, představme si, že by všechno v průběhu let se zdražilo dvojnásobně. Padnou všechny vklady, spousta jiných aktiv, ale s nějakým odstupem času, to zpoždění bývá tak čtvrt roku, půl roku, stejně musí zaměstnavatelé zaplatit a stejně ty platy vzrostou a protože průběžný systém, jeho příjmy jsou tvořeny platy zaměstnanců nebo je odvozen od platu zaměstnanců příslušným procentem, tak on je stabilní, on může mít dočasný propad ve smyslu toho, že nebude úplně plně schopen valorizace,
ale nemůže dojít k tomu, že by nebylo na důchody a nemůže dojít k tomu v nejbližších 100 letech ani z hlediska demografického. Takže pokud se neprosadí extra darebáci, kteří by ho chtěli vytunelovat pod nějakou záminkou, tak důvěřujme průběžnému systému. Ten je schopen zajistit i dnešním mladým lidem velmi slušnou perspektivu. No ale oni nestrašejí současné vládní strany s tím, že dnešní mladí, aby si radši šetřili peníze už od mládí na důchody, protože ty důchody budou tak nízké, že se z nich nedá vyžít. Tak kde je pravda? A investují do svého vzdělání, zdraví, rozhledu, ať poznají svět, vůbec neuškodí. Dneska mladí, někteří, mě překvapuje, že třeba u nás na univerzitě mají možnost půl roku bez, mají pokrytý většinu nákladů, nebo i všechny náklady mohou studovat v obrovské množství zemí, včetně třeba Turecka. Jo? To se netýká jenom zemí Evropské unie. A oni toho nevyužívají, aby poznali svět, aby věděli, jak to kde chodí, aby a viděli ten svět z nadhledu. Já jsem měl tu možnost, že jsem studoval 5 let v Oděse a to je na Ukrajině, že jo? Abych zdůraznil. A jsou do dneška v tomu vděčný a také mnohem lépe potom chápu, co se na té Ukrajině odehrává. Navíc, když mám i z různých stran, ne všichni moji známí mají na to stejný názor. Jo? Ta Ukrajina je v řadě věcí rozpolcená. Já jim vždycky říkám, jenom nebojte se o těchto věcech diskutovat a nesmíte podrazit kamaráda, kamarád kamaráda a nesmíte prostě vystavit obyvatelstvo represím. To je to nejhorší, co vás může potkat. Ty jste se zmínil inflaci, tedy jsem četl, že inflace může vystoupit, tedy v současné době máme asi 13-15% a že může, že ta, to je oficiální inflace, ale že ona ta skrytá inflace, že už je dneska přes 20% a dokonce jsem četl, mám dojem, některé ty ekonomové, které citují mainstreamové a média, že můžeme se dočkat až 25% inflace. No 25% inflace, pane docente, nepovede to v podstatě ke zhroucení ekonomiky? To rozhodně ne, prostě ekonomika je. Tu ekonomiku momentálně mnohem více ohrožuje tam nákladová inflace, a to ne ve směru domácnosti, ale firem. Jo? To bychom měli uhlídat, domácnosti by neměli slyšet na to, že jim někdo slibuje, že se o ně postará a nějak to odotuje. Navíc tady hrozí z hlediska toho, jak si to představuje vláda, že to bude velmi selektivní a na tom, jakmile to zavedu takhle úřednicky, tak se na tom nabalíkuju a ty peníze půjdou úplně jinam a ne domácnostem. Ano, ano. A to je strašně nebezpečné, ale domácnosti by si měly uvědomit, že jde o jejich zaměstnavatele a ne všichni mohou pracovat ve štědře dotovaných neziskovkách a podobně. Spousta mladých lidí musí pracovat v menších firmách nebo i ve velkých firmách, které budou tímhle ohroženi a měli by vědět, že jedna věc je, kolik vydají za energie a druhá, z čeho to vydají. A že si nemůžeme dovolit, aby páteř naší ekonomiky padla a páteř stvořená jak velkými firmami menšími a středními. O toto dneska půjde. Jo? A toto někdo třeba, možná, nevím, nechci to domýšlet, že by to bylo záměrně, aby to potom mohl někdo vykoupit a udělat nás ještě více závislými a ještě více nám zacpat hubu. To já nechci domyslet, ale to je velké nebezpečí. Tak ono se to dělo už potom, v té zimě potom covidu, že velké problémy měli všichni provozovatelé vleků, protože lidi nesměli chodit z domova. A tehdy, když to bylo aktuální kvůli covidu a lockdownu, tak jsem se potom dočetl, že tam objíždějí němečtí investoři a nabízejí jim, že si to od nich koupí samozřejmě, protože se to neprovozuje, tak za pakatel. Nevím, jestli to někdo prodal nebo neprodal, to nevím, to už jsem se nedočetl, já jsem se o tom taky nezajímal, ale zeptám se vás na něco jiného na závěr naší první hodinky, pane docente. Českou republiku táhne především automobilový průmysl. Ty tam v nedohlednu, v dálce zapomnění jsou doby, kdy nás táhl těžký průmysl, ocelařina. Dneska jsou to automobilový průmysl.
Já mám obavy z jedné věci. Evropská komise se usnesla a Evropský parlament to potvrdil, bohužel, no tak on už vždycky potvrdí, co chtějí, že od roku 2035 nebudou se vyrábět auta se spalovacími motory. A teďka přepočítá se s tím, že cena těch elektromobilů půjde od 1,5 milionu výše. To znamená, že automobilky, včetně naší Škodovky a kolínskýho TPCA, budou muset přejít, aby nezavřeli provozy na elektromobily. Ale kdo si to z obyčejných lidí bude moci koupit? Kdo z obyčejných, normálních, pracujících lidí, kteří tvoří většinu našeho státu, má v kešeni nebo ve štruzoku 1,5-2 miliony, aby si mohl koupit elektroauto? Nemáte obavy? Zvlášť po té, co reálná hodnota minimálně, jo? Tady je potřeba vidět, vy jste říkal, že ta inflace může dosáhnout až 20%. Mě zajímá spíš, kdy se zastaví, protože 15% inflace 3 roky po sobě, to je 60%. To vám zbyde z vašeho majetku a příjmu asi 1/3. Hmm. Příjmy budou se nepochybně muset zvedat o něco, bude to zpomalejší, ale to obyvatelstvo velmi schudné a musí se na to připravit a nemělo by oplakávat zlatý časy, ale mělo by přemýšlet, jak si zajistit dlouhodobou budoucnost, protože, jak říkal doktor Vlach, myslím Saturninovi, že jo, tak někdy člověku prospěje, aby ho trošku z té pohody strčil do nepohody, aby si začal vážit těch skutečných hodnot. Hmm. A když najdeme ty skutečné hodnoty, tak pak přežijeme všechno. Takhle musíme skutečně najít. Pane docente, blíží se nám 20. hodina. Vážení přátelé, vy můžete psát už teď připomínky, dotazy na pana docenta Valenčíka na telefon 731 720 756 a od 8:45, až se opět vrátíme po přestávce s panem docentem, tak budete moct i přímo do vysílání volat, protože se mi konečně, nebo už minulý týden, podařilo opravit to telefon tady ve vysílacím studiu, takže budete moct i volat přímo do vysílání. Ještě jednou zopakuji, telefonní číslo je 731 720 756. Pane docente, zůstaňte prosím připojen a na 9 se opět těším na slyšenou, ano? Ano, zůstávám připojen na přístroje, na vaše rádio a těším se na dotazy. Já taky, tak zatím. Je po přestávce a já volám pana docenta Radima Valenčíka. Slyšíme se? Vždy ve střehu. Ještě jednou, dobrý večer, vítejte. Tak a já se zeptám ještě na jednu věc, než dám prostor našim posluchačům. Tady odsud ze studia. A to já jsem si dneska přečetl od energetického odborníka, který se zabýval tím, co nás čeká na podzim. A on tam prohlásil doslova, že většina českých domácností narazí na finanční zeď. Myslíte si, že to je skutečně tak, anebo strašil? Uplatí to lidi, nebo to bude tak drastické, že opravdu lidi nebudou vědět, jestli si mají koupit drahé jídlo, protože se zdražuje potraviny neustále týden od týdne, a nebo elektriku? No tak já myslím, že už to začíná, že to je postupný proces, kdy stále větší počet domácností se musí začít chovat velmi úsporně. Někdy to může být ku prospěchu věcí, aby se přestali rozmazlovat děti, že se jim kupují furt nové hračky a oni z toho nemají ani potěšení, že si tu hračku nemůžou oblíbit. Jo? Takže i domácnosti se budou muset zamyslet nad optimalizací své strategie, co tě nezabije, to tě posílí a jdeme do velmi složité doby. Já se jednak ještě vrátím k těm písničkám, pro mě vždycky rozlítostní, jo. To jsou krásně vybrané písničky, jeden typ. Ve vhodnou dobu tam dejte Konšelskou, ta je taky hodně dobrá a myslím, že hodně sdělí lidem, o co jde. Jasně, já ji tam dám nakonec, mám ji tady. Je velmi podařená a mimo jiné, ta těžká Barbora je jedna spolu s Baladou z Hadru, to jsou takové asi dvě nejpodařenější věci a velmi aktuální. Ale to jsem odbočil, to se omlouvám. Jo? Já tady takže, už na závěr vám zahraju Končelskou. Jo, tak to ano, je fajn, ano. Tak se těším.
A ještě jedna věc tady k tomuto. Já jsem řekl, že ohroženější budou firmy. Já jsem měl zrovna teďka setkání s jedním svým absolventem, který ho považuji za mimořádně. Máme fakt hodně dobrých absolventů. I Kateřina Konečná je naší absolventkou a napsala diplomovou práci velmi poctivě a naši školu studovala opravdu velmi dobře. Jo? Já jí přeji, aby se jí dařilo. I z hlediska její mise, ale vrátím se k tomu, co říká ten můj student. On je z firmy takové polorodinné, mají několik zaměstnanců a teď na ně dopadlo tohle všechno a ví, že ty náklady porostou na cizí kapitál, na suroviny a na všechno a naraží i na poptávkovou bariéru, že domácnosti, čili jejich odběratelé nemají tolik peněz, tak aby přežili, musí udělat revizi. A já jsem mu předtím vykládal tu svoji teorii o tom, že jak Barta, tak Flegr se v úplně jiné věci, já vím, že Flegra někteří nemají rádi, Bartu taky někteří nemají rádi, ale egyptologi, evoluční biolog se shodli v jedné věci. Oni objevili jednu neuvěřitelnou věc, která mě nedošla. Já jsem strašně rád, že jsem přes ně si to uvědomil. Když jsem náhodou poslouchal jejich přednášky úplně těsně za sebou, ale fakt náhodou, když jsem hledá něco rozumného, co si poslechnout a preuznám všechny audiokrimi na YouTube, co jsou tam, tak jsem poslouchal Planetárium Brno. Doporučuji každému, tam se dozví, co víme dneska o Venuši člověk a jak je to s rychlým a pomalým myšlením. A je to velmi zdařilá stránka, na které lze stáhnout spoustu zajímavých materiálů. A Flegr i Barta se zhodli na jedné věci, na tom, proč upadají, proč dochází ke zmražení evoluce a proč upadají civilizace. Když totiž v té evoluci udělá někdo krok vpřed, takže nemusí živořit, že najednou má převahu před ostatním a najednou má takový polštář, ze kterého může žít, tak první, to, co si nemůžou dovolit ty rostliny, ty bakterie, ty živočichové, ty civilizace, které bojí o rozmůžou ti, který na tom systému parazitují, ale zevnitř. Já jsem je nazval endoparazity. A ta naše civilizace technickým pokrokem vytvořila takový obrovský prostor pro endoparazity, že to, co ji původně vyzvedlo nahoru, tak dneska ji hrozí pohřbít. Jo? Najednou se ekonomika všeobecného přebytku stává ekonomikou všeobecného nedostatku. To je logické. Kdo tohle pochopí, tuhle logiku, tak najednou uvidí, že my žijeme v téhle situaci. A teď někteří tu naši civilizaci odepisují, že ten západ už to je prohnilý a to půjde k čertu. Čím víc to budou někteří uctívat, tím ta cesta bude rychlejší. To nebezpečí skutečně hrozí, že to další civilizační pokračování, pokud se vůbec nevybijeme tedy, tak bude někde v nějakým koncezu těch zemí, které jsou velmi početné a které musí žít bez toho polštáře parazitování na úspěchu, když to řeknu takhle, kteří jsou jakoby morálně čištější, kteří více jsou schopni uhájit tu strategii té sounáležitosti, spolupráce, solidarity. Prostě žijeme v takovéhle době a je potřeba si takhle uvědomit. Já osobně se nezříkám za odpovědnost té civilizace, která vyrostla z tradice řeckého racionalismu, to bylo obrovské, co se stalo těch zhruba 500 let i více před, nebo 700 let před naším letopočtem křesťanství, které následovalo těch 700 let později, to je něco unikátního, co se odehrálo a já za to do dneška cítím odpovědnost a vidím tam pokračování. Ale nemusí to mít pokračování, můžou na místo té naší civilizace nastoupit úplně jiné. Tak jenom takové zamyšlení. Tak abych se vám přiznal, tak jenom pro vás, naši posluchači to vědí, já teďka v současné době dělám, každou neděli dělám cykly už 8 let, takové populárně historické, tak aby to lidi pochopili. V současné době dělám cyklus Nejstarší říše světa. A zrovna teď jsem dneska psal část, která bude příště, přespříště, o Řecku v jeho archaické, to znamená vrcholné době antiky. A já osobně, pane docente, toto období považuji za vrchol civilizace tady v Evropě. Protože tam převažovaly pozitivní věci u těch Řeků, kterých zdaleka nedosahovali pozdější Římané,
A považuji to za opravdu za vrchol. A podívejme se, jak dopadli. Byli v podstatě rozpuštěni, potlačeni, i když ta řecká kultura se velice uznávala, i věřím mě, jenom tím, že přišli pro ně barbaři. A já se obávám, že v současné době ty migrační nájezdy do Evropy jsou počátek pronikání barbarských kmenů do kultivované Evropy. Mám z toho strach. Aby jsme dali prostor čtenářům, já bych neúplně souhlasil, protože i ty Atény byly prohnily. Jedno z nejlepších intelektuálů všech dob, Sokrata, prostě odsoudit, že kazí mládež. Ano, no, tak to byl starší pán, myslím, že bylo 30 nebo 75 let, byl starší než já. To byl něco tak protilidský zločin. Mimo jiné, teď hrozí něco podobného. Jo? Teď hrozí perzekuce zrovna těch lidí, kteří říkají, neblbněte, kazíte se, je potřeba se snažit o nápravu, tak tihle lidé budou první perzekování. Takže zase neidealizoval bych si to. Tam byly tvrdé boje, bylo tam spoustu obětí a dokonce někteří upřímně věřící říkají, že předchůdcem Ježíše Krista byl Sokrates. Jo? On i časově byl tedy předchůdcem. Že jo? Jako morálně, eticky, racionálně. To, co z něho udělal potom Platon, to je fantastický, jo? Co se podařilo Platonovi a to, co jak ho racionalizoval do podoby už potom toho vrcholného stádia racionalismu řeckého Aristoteles, kterého potom, ale zase vidíte to, Aristotela převzal celý středověk potom jako hlavního arbitra racionalismu. Ano, to je pravda. Takže oni ty civilizace zanikají, ale vždycky dávají vzniknout novému, tak aspoň tady tohle. Ale já pořád ještě si myslím, že ten potenciál té naší, té, která právě kterou zrodilo to Řecko, a potom novověk, jo, osobnosti typu Jordana Bruna, jo, to jsou fantastické osobnosti. Tak myslím si, že pořád má ještě šanci něco říct k těm světovým dějinám. Byl bych ale moc rád, kdybych nechci zabírat prostor pro otázky posluchačů. Byl bych moc rád, kdybyste měl pravdu. Tak jdeme na ně. Beru první SMS-ku, která mi přišla. Moc prosím o zahrání písně na počest zesnulého ruského zpěváka Jurie Šatunova. Bílé růže. Mohu poslat nahrávku přes Facebook. Zakladatelka facebookové stránky Kuzněcov Alena Martinková. Paní Martinková, vy jste mi tu SMS-ku poslala tak pozdě, že já tu písničku nemám. A já tady ve studiu Beta přihraju především české písně a slovenské, protože jsem se narodil jako Čechoslovák a cítím se tak. A takže já ji nemám a narychlo se to do toho playlistu jen tak nedá dát, takže je mi líto, ale nestíhne se to. Tak, máme tady první telefonát, tak já vemu první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, samozřejmě zdravím taky pana Valenčíka. Já bych chtěl touto cestou úplně poděkovat panu Valenčíkovi za jeho práce, který čtu a vážím si jeho rozhledu. A mimochodem mě pan Valenčík bude znát z Brna Obřan. Jsem o 9 roku mladší než on, jmenuje Milan L., a vedl mě v kroužcích mládí a pan Valenčík nás vedl vůbec k historii, nejenom historii Obřan, historii světa a taky k přírodním zákonům. Nebudu zdržovat, jenom chci za to všechno poděkovat za pořad, za vyjádřování pana Valenčíka, rozhled jeho a za vás krásný pořad. A děkuji a přeju krásný večer a dobrou noc. Dobrou noc, tak pane docente. Klobouk dolů. To strašně potěší, že jo, ale já zase potěším pana L. Nedovedu si ho vybavit, ale byl to určitě ještě hodně malý kluk v té době. Já, když přijedu do Obřan, mám tam ještě část rodiny a jezdím tam hrozně rád, tak říkám, a teď si udělám procházku po svatých místech. Jo? Kolem Šikálu, nahoru ke kaplice, tady jsme jezdili na sani. Tady jsme v Písečňáku si hráli na Vinetu a tady jsem chodil do školy. Je to nádherná část Brna, která původně byla takovou dělnickou čtvrtí pro cementárnu a Mosilanu. Už ani jedno nefunguje, pochopitelně, a stala se dneska dost prestižní vilovou čtvrtí, takže kdo tam měl pozemek, tak určitě nelitoval. A je to přímo pod hády a také pod tím
Hradištěm Obřanským. Je to místo, na které moc rád vzpomínám, a když někdo vzpomíná na mě o tam, tak to mě zvlášť těší. Tak mám tady další SMS-ku, je to poznámka, není to dotaz. Dle mého názoru je stíhání občanů dnes naprosto normální, stejně jako zablokování příspěvků na Seznamu. Od roku 1989 nevěřím žádné vládě. Já jsem tuto otázku přečetl, nebo tento příspěvek, i když pisatel nebyl podepsán, což teda jinak nečtu takové, ale mě by zajímalo, pane docente, váš názor na to, co tady pán píše, nebo paní, nevím, že to je naprosto normální. Pokud bychom totiž, podle mého názoru, vzali jako normu stíhání lidí, kteří jenom projevili jiný názor, tak by to se společností dopadlo špatně, protože bychom přistoupili na tu jejich zastrašovací hru. Co myslíte, pane docente? No, samozřejmě, ale já to vezmu ještě trošku více z nadhledu. Podívejte, tady se rozplemenilo v tom mainstreamově mediálním prostoru, že existují nějaké narrativy. Čili ne, že platí to, co je na naší standardě, je pravda a pravda vítězí. Ale každý máme svůj narrativ a my, co máme náš narrativ, nějaké schéma, podle kterého vykládáme realitu, ať to sedí nebo ne, ať to vychází do budoucna nebo ne, tak když má třeba soudce pocit, že má svůj narrativ, tak vás může zavřít, popravit dneska ještě ne, že jo, ale může zavřít nebo odsoudit k čemukoliv. Toto je obrovská perverze. Já tady chci říct naplno, a nejsme tak vzdáleni od výročí jednoho z největších Čechů, nebo dejme tomu patrně největšího Čecha. Pravda existuje, je poznatelná, ale není to modla, ke které je možné se uctívat. Je to systém poznání, který si každý osvojuje individuálně, který musí v sobě rozvíjet a má povinnost rozvíjet a má povinnost vstřebávat názory druhých, dejme tomu narrativy druhých, jo? Dejme tomu, jak to druzí vidí a jak si to vykládají. Ale jedině v komunikaci a ve vzájemném pochopení existuje pevný základ jakéhokoliv státu, a když někdo tady říká, že jsou narrativy a dá se nejde, tak je to zločinec, který se zpronevěřuje samotným základům našeho státu, který je založen na tom, že pravda vítězí, a pravda vítězí i tím, že se jeden druhý od druhého dokážeme poučit, že se druhého dokážeme ho pochopit, dokážeme pochopit jeho výklad a dokážeme se jim obohatit, a nebo naopak s ním dokážeme polemizovat a obohatit jeho výklad. Takhle to je. Ale když se řekne, jsou narrativy a kdo má moc, ten rozhoduje, které budou přijatelné a kdo bude zavírán za jiný narrativ, tak je to zločinec toho nejtěžšího druhu. Zpronevěřuje se samotným základům západní civilizace. Děkuju za ta slova, pane docente. Moc krát děkuju. Nemám, co bych dodal. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Tak jsem včera viděla, jak brněnský magistrát poslal na hrstku vlastenců, kteří vyměnili ukrajinskou vlajku za moravský znak, těžko oděnce. Bylo to brutální. Myslím, že slepenec už má tu větev pod sebou hodně nařízlou. Děkuji za váš případný názor, píše Silvie z Ústí nad Labem. My jsme o tom už hovořili, o tom případě, ale pane docente, jestli byste mohl říct k tomu naříznuté větvi, co píše paní Silvie. No, já bych nebyl takový optimista, bude to velmi těžký boj, ale mě nesmírně těší jedna věc. Já jsem z Brna, Obřán, jak tady to mě připomenul to. A druhé místo, které jsem poznal, tak byla Oděsa. Oděsa dodneska zůstala v mém srdci. Já se dodneška díky těm 5 letům pobytu cítím tak trošku jako Oděsán, jo, a prožívám to. Pak se na dlouhou dobu stala mým pobytem Praha a dneska už žiju v Praze déle než kdekoliv jinde, takže asi svůj ten nános pražský nebo náplava, jak se tomu říká, tak se cítím jako Pražák. Fakt, když se vracím ze zahraničí a říkám si, ta naše Praha, ta je krásná. Ale málo kdo ví, že jsem žil také 2 roky v Ústí nad Labem, já jsem si to město zamiloval. Vážím si těch lidí, hrdých Severočechů. A tím jenom chci říct, že člověk by měl hledat své kořeny
všude tam, kde poznal ty lidi a měl by k ním mít vztah a uchovacího rozum, protože všichni to vidí určitým způsobem. A mě zvlášť potěšilo, že paní z Ústí nad Labem se zajímá o problémy obyčejných Moraváků někde daleko od ní. Ne, musíme být, jsme jeden stát, nejsme tak velký stát, aby jsme si mohli dovolit tu rozkoš o sobě nevědět, a když Moraváci hájí svůj symbol, tak já jim fandím, protože jde o to, abychom my tady v Praze třeba hájili náš český národní symbol, který se vztahuje k Moravákům také. Já mám po dědovi, můj děda byl rodilý Moravák, z malinké vesničky, kde končí silnice, to je zajímavé, tam zkrátka vede silnička a dál nikam, jmenuje se to Lovčičky. A, takže... No, teď je jenom sranda, tam byla moje první velká láska. Jo, tak to je náhoda. No jo, a strašně fajn, ale já jsem věděl, že já ze svojí povahou bych jí svůj život spíš komplikoval, takže to nebylo tak, že by se mě nelíbila a tak, ale netroufl jsem si a z úcty před ní a tu úctu k ní vzdávám i do dneška, moje mamka vždycky říká, tu jsi měl vzít, víš? Byla to strašně fajn holka, měli jsme spolu pouze platonický vztah a byla z Lovčiček, teda jo, to je neuvěřitelné. Je to neuvěřitelné, můj děda se tam narodil. To je Ždánecký les a já to místo znám velmi dobře a je to krásné místo. No a takže já jsem chtěl říct, že já mám k Moravě velmi dobrý vztah. Hraju hodně moravských písniček a naprosto nechápu, jak české, tak moravské nacionalisty, kteří by nejraději tu naši mrňavou republiku ještě roztrhli na dvě části, protože, jak říkám, na Moravu nedám dopustit. A chtěl bych ale, abychom přesně to, co říkáte, vy, pane docente, abychom na sebe přestali vražit a abychom se normálně chovali tak, jako se mají chovat lidi ke svým přátelům. Vždyť jsme sakra jeden národ. Jdeme dál? Jo, jinak, když mluvíme o tom národu, tak jsme všichni Slované. Myslím si, že letos ve Wimbledonu Slované docela dobře zabodovali. Ano. Tak je další dotaz. A blahopřeji i českým tenistkám, jo? A tím blahopřeji srbskému Djukovičovi a tím blahopřeji i ruské vítězce Wimbledonu. Jak dopadla mužská čtyřka, víme to? Ještě nevím, ještě jsem nečetl. Ty naše holky vyhrály po druhé za sebou a byly nasazeny jako dvojky. Takže minimálně tři slovanský vítěz. Ano, minimálně tři slovanský. Djokovič, ta Kazašská, která se narodila. Ne, ona je ruská. To se narodila v Moskvě, ano, Rybenková. Jí Kazachstán propůčil tady to, aby mohla tam hrát. Přesně tak. Trapárna, jo. No, přesně tak. Víte, já tohle to neuznávám. Do sportu se politika nemá plést, ale dneska už ten sport je politická záležitost. A je to ke škodě sportu. No, ale správně by sport, kultura, vzdělání mělo lidi zbližovat různých vyznání, různých míst na země kouli, z různých politických přesvědčení, tak by je mělo zbližovat. Bohužel někdo chce podlomit tenhle základ vůbec té globální kultury. Ano, chce. Tady máme v SBD, to je stavební bytové družstvo domů, se 7 bytovkami, 2 bytovky ukrajinské. A je to normální, když se vůbec nestarají o údržbu domu, jako my ostatní? Ptá se Václav z Plzně. Já neznám konkrétní podmínky, ale já tady zastávám jednoduše. Každý se má chovat tak, jako je zvykem a pravidlem v daných podmínkách. Já když jsem studoval v Oděse, o čem jsem už mluvil, tak mě ani nenapadlo, že bych pro sebe považoval nějaká privilegia. Naopak, my jsme chtěli ve všem mít stejné podmínky jako naši ukrajinští, ruští, židovští přátelé, co tam byli. Tak, tady další SMSka. Dobrý den, já v tuto chvíli nevidím opozici, která by dokázala vést nespokojené občany ke změně. Odbory nefungují,
SPD se mi zdá ustrašená a pan Okamura je velmi opatrný. SPD ani nechce spolupracovat s panem Skálou a tak dále. Naopak pan Skála má ucelenou strategii změny, kterou prezentuje na TV Bureš, ale tam to zase zabíjí chcíplá a líná KSČM. Navíc pan Skála má už nějaký věk, takže kdo povede ty nespokojence podnikatele a občany, ptá se posluchač Jiří. To byl tak krásně sformulovaný. Já teda řeknu svůj názor a nemonopolizuju si. KSČM se propadla hodně hluboko a propadla se, protože přestala být programovou stranou, podobně jako sociální demokracie. Obě tyto strany by měly nabízet občanům, jak z jejich pomoci, nikoli tím, že jim něco slibují, ale z jejich pomoci dosáhnou změny. Tomu se obě zpronevěřili. Teď to tam zachraňuje, nebo tahá ty horký kaštany z ohně, jak už jsme ji zmínili, Kateřina Konečná. Já nevím, jak zase jí to podaří, protože ve velmi nezávidění hodné podobě. Pepíka Skálu znám osobně, považuji ho za racionálního člověka. Myslím, že se teďka trošku zviditelní tou kandidaturu na prezidenta. Dokáže jednat s lidmi, má smysl pro nové. Rozhodně, kdyby se dostal aspoň do druhého kola, tak vím, že podpoří toho lepšího z kandidátu. Sociální demokracie je opravdu ve těžké krizi i v Praze. Jak ji vyřeší, nevím. Já jsem apeloval na to, aby prostě neporušovala tu zásadu, že by pražská organizace si měla rozhodovat o svých věcech, ale s tím asi víc nenadělám. Teďka je doba, kdy se podařilo té moci, která tady vznikla, rozložit vlastně ten odpor na prvočinitele, tak ho budeme muset dávat znovu dohromady. Co je základem? Základem je vědět, co chceme a vědět, jak to udělat. No proto já jsem vytvořil to, co nazývám spolek pěstitelů vize. My se snažíme vytvářet vizi, která je otevřená a která je volně prodejná na trhu, takže si ji může osvojit každý. A já se domnívám, že vědět, odkud kam jdeme, co dělat, jaké jsou první kroky, jaká je ta vize, která je realistická v tom smyslu, že za ní stojí dostatečné síly, která je perspektivní, která vidí až za horizont řešení problému a která je přitažlivá, takže o to jde a o to se snažím. Kdo se chce přidat, tak snadno se přidat může, protože si najde můj blog, do komentářů napíše nějakou svoji identifikaci, spojíme se a jedeme. Nás je přece jenom už dost, těch, kteří opravdu ale snesou tu dřinu, protože to je práce, to je schopnost vnímat názory druhého, to je schopnost opravdu sám posunem svých názorů reagovat na to, co říká někdo druhý. To je dřina, to není tak jednoduché. Takže to já nabízím každému. No a já bych jenom dodal, že ze současně známých kandidátů na prezidenta je Pepík Skála ten, řekl bych, zdaleka nejlepší a vůbec by mi nevadilo, kdyby tím prezidentem byl. A to neříkám proto, že Pepík Skála je můj kamarád, to říkám proto, že opravdu mezi těmi zbylými nevidím nikoho, protože se domnívám, a to je moje otázka na vás ještě, pane docente, že kandidovat na prezidenta by měl člověk, který má zkušenosti z politiky. Jak může pro Boha být dobrým prezidentem rektorka Brněnské univerzity, která nikdy nikde nepracovala na viditelné míře, nebo nějaký generál, který byl zvyklý, když zavelel, tak všichni skákali. A těch kandidátů, co se zatím ozývali nebo přiznali k tomu, tak proč nemluvím teďka o Babišovi, protože ten ještě neoznámil tu kandidaturu, tak se domnívám, že kandidát na prezidenta by měl mít politické ostruhy a zkušenosti. No, já k tomu řeknu něco ze zákulisí.
Samozřejmě, že někdo bez politické zkušenosti prostě vyrobit nějakou čaputku, to je obrovské riziko pro danou zemi a vidíme to, na Slovensku to teďka vidí, že jo. Ano, ano, v té Nitře to dali jasně najevo. Teď budeme volit. Patrně z toho, můj odhad je, že vznikne nějaký kompromis. Teď jde o to, aby to nebyl kompromis zhnilej, ale aby to byl kompromis, který je perspektivní. Proč Babiš váhá? Babiš neváhá, protože by na něho něco vytáhli, protože on z toho si může udělat legraci, protože to, co, to jak je namočená současná pětikoalice, pátá kolona, to je nesrovnatelný, na tom bude všem bodovat. On váhá z jiný věc. Jak by proběhlo druhý kolo, když se podíváte, kolik který kandidát má hlasů, já vím, že to je cinknuté, ale částečně to je potřeba brát v úvahu, tak když to bude zase všichni proti Babišovi, nemusí vyhrát. Ale může vzniknout situace, kdy všichni proti Babišovi prohrají ti, co proti němu budou. Ta situace může vzniknout. Babiš zcela reálně uvažuje, že tam na místo sebe dá osobu, která bude jakoby kompromisem. Ten kompromis se musí vyjednat svým způsobem. Část, teď to zase vezměme tak, ten blok těch, jakoby, těch, co dneska vládnou, není monolitý a někteří nechcou, aby tady se svět zničil v jaderné katastrofě, nechcou, aby vládli geronti horší než brežněvovský politbíro, který vybírá stále větší blbce a kterýma se obklopuje, když to řeknu takhle. Jo? Někteří, kteří jsou blízko tomu centru moci, to vidí. Kteří jsou na periferii, tak to vidí o něco méně a tak dále. Čili tam jsou lidé, kteří také hledají nějakou jinou variantu. Mimo jiné, to jsou naši největší spojenci a oni to nemůžou o sobě říct, protože ta hra je takováhle složitější, proto já vždycky říkám, proto potřebujeme tu perspektivní realistickou vizi, která, na které, ve které nebude nenávist a mstění, ale kde bude, aby se ti rozumní lidi, kterým to došlo, dali dohromady. My potřebujeme ty spojence zhora. Rozumíme, o čem je řeč. Jo? A takže Babiš uvažuje, jestli by tam byl průchodnější jiný kandidát, který on by plně podpořil a který by byl ještě přijatelnější. I tahle hra se hraje. Jo? Hraje se o druhý kolo. To, že Babiš by prošel v prvním kole, je naprosto jasný. A teď se hraje o druhý kolo. A teďka je kdo jak odstřelitelný. No, tak samozřejmě ta druhá strana tam dává figury, které jsou velmi snadno odstřelitelné. Já se pořád divím, že ta Nerudová to ještě nestáhla, protože tam bude hitem předvolební kampaně, bude nepochybně ten pořad Bobošíkovi, kde popisuje to, co se dělo na nikoliv na plzeňských právech, ale na brněnské Mendelově univerzitě. To je přece šílený. A to se nedá ustát. No. A někdo řekne, no, když to ustojí Rakušan, tak to ustojí Nerudová. No a o to jde. Jestli bude totalita nebo nebude. To je jediná otázka dneška. Dáme telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer, já vás zdravím. Já mám Libor z Vysočiny, já mám takovou jednu prosbu. Chtěl bych jenom slyšet názor vašeho hosta na dnešní zprávu o tom, že se pan prezident, když jsme u těch prezidentů, omlouvá za ministra zahraničních věcí. Co si o tom myslíte? Ano, Izraeli. Já si teda o tom myslím své taky. No nic, děkuju, budu poslouchat. Mějte se pěkně. Díky, díky za dotaz. Naschledanou. Naschledanou. Tak, pane Valenčíku. No to je taková složitá otázka. Já jsem byl na jedné diskuzi, kde jsem se velmi nelichotivě vyjádřil o tehdejším panu prezidentovi, byl prezidentem, opravdu jsem se o něj vyjádřil nelichotivě. Mě zklamal to. A jeden z těch, co tu diskuzi řídili, řekl, omlouvám se za mě, že jsem použil taková nelichotivá slova pro našeho pana prezidenta. A já jsem mu řekl, Rudo, ty už jsi úplně jako ten, a teď jsem použil ta nelichotivá slova, protože ty se omlouváš za někoho druhého. To přece nejde, jo? Tak to je jedna věc, to musím říct poctivě. Já se domnívám, že nikdo se nemá omlouvat za někoho druhého, to prostě nejde, to je nepřijatelné. Na druhé straně, že Lipavský vyostřuje naprosto iracionálně a s cílem oslabit
negociační pozici České republiky vyostřuje vztahy s Izraelem, to je potřeba říkat natvrdo, neomlouvat se za to, ale říct, že podívej se, milí Izraeli, taky nejseš úplně jednotný ve všech otázkách a taky nejseš úplně ve všem bez viny, ale my jsme malá země, my jsme důvěřovali tomu západu v tom 89. Nechali jsme si ho připustit blízko k tělu, takže tady máme takový Koudelky, Fialy a teď můžeme pokračovat koho. Takže tady je nějaký názor lidí, pak je názor lidí, kteří umějí přemýšlet a pak jsou lidi, kteří jsou zmanipulovaní. Takhle jsme, tak v takové jsme situaci a teďka je tady nějaký názor Lipavského s nedokončeným vysokoškolským vzděláním, první rekord, ministr patrně nejenom v České a Československé republice od vzniku, ale i velký vynález náš vůči hodně dalším světem. To by mě zajímalo, kde měli ministra s nedokončeným vzděláním a velmi pochybnou a doložitelně špatnou bakalářskou práci. Tak vidíš, Izraeli, takhle jsme kontaminovaní, no tak takhle to ber, jo? To bych řekl místo omluvy. Tak já tady vemu další SMS-ku. Vážení pánové, díky za skvělý pořad s báječným hostem. Hodně se skloňuje ten ruský Šváb. Pánové, nejsou těmi skutečnými Šváby Fiala se svojí bandou von Leino a špičky Evropské unie a ta pakáž napříč zeměmi Evropské unie mimo Maďarů. Ti, kteří vymyslí a realizují takové sankce, které střílí do vlastních a Putinovi pomáhají zničit evropské ekonomiky a tím země EU ve všech souvisejících oblastech. A to bez výstřelu a toho, že by Rus musel vstoupit do těchto zemí vlastní nohou, ptá se Jiří Spardovic. No tak já necítím potřebu nazývat zase tu druhou stranu štěnicema s nějakým obarvením, ani bych je národně nelokalizoval, tu radost bych jim neudělal. Ne, ať všechny posluzují. Já bych velmi rád, kdyby, a teďka se obracím na všechny posluchače, asi vy víte, kolik jich je, kolik z nich bude ochotno se dotázat pana ministra vnitra, jak by definoval ruského Švába. Co to vlastně je, jestli se mu rozmnožili tam nějaké štěnice v ty kachlikárně tam nahoře, nebo co to je ten ruský Šváb? Já nevím, já si to nedovedu představit. A nebo jinak, když se Švejk tázal poručíka Duba, jak se poznají ty domy, kam nemají chodit? Jo? Já bych nerad něco porušil. Měl by to operacionalizovat, měl by dát definici, měl by to nějak popsat. Musí to být něco hroznýho, když se on toho bojí. Jo? Když na to nasazuje protiteroristický komando. Jo? Když nasazují protiteroristický komando, tak to musí být něco šíleného. Tak by to měl nějakým způsobem popsat. Tak chtějme to po něm. Jo? Každý z těch, kteří to poslouchají, se ho může zeptat, dáme dohromady odpovědi. Co vy na to, kluci? A holky, pardon, teda by byl genderově vyrovnaný. Není to od věci, můžeme to udělat. Tak máme tady teď telefonát, vezmu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Richard Sustina. Já vás zdravím. Zdravím pana Valenčíka, velice si ho vážím. A chtěl bych znát jeho takový názor. Paní Černochová chce zvýšit armádu na 30 000 vojáků. A protože pan Valenčík zná dobře mladý, tak by mě zajímalo, jestli dnešní mladí vůbec by měli zájem jako bránit, koho bránit. Evropské hodnoty, jak říká pan Fiala, nikdo neví, co to je. Nebo bránit NATO, nebo koho bránit. Dneska už vlastně ani není definovaný, že by jsme měli bránit svou vlast před kým, že jo? Takže jenom takovej bych chtěl vidět názor. Děkuju. Díky, naschle. Naschledanou.
Je, no to je fajn. Tak už slyším někoho druhého z Ústí nad Labem, opravdu to je moje srdcové město, asi třetí nebo čtvrtý v pořadí. Já jsem nám bydlel kousek na Stříbrnických nivách a naučili mě dělat nejlepší knedlíky s vajíčkama, do dneška dělám a vždycky si šplnul rodiny, to je velký umění. Ale k té otázce. Já si myslím, že v naší zemi, a vidím to i z hlediska těch mladých lidí, jak v rodině, mimo rodinu se s nimi stýkám, těch lidí, kteří by byli ochotní sloužit v armádě, mimo jiné u nás studuje, my máme obor veřejná správa, studuje spousta lidí, kteří jsou v armádě a kteří si potřebují udělat vysokoškolské vzdělání. Vynikající lidé, jo? Vojáci, kteří studují fakt poctivě. Tam je jiná věc, to je druhá část té otázky. Za co? A s tím mají všichni problémy. Jo? S tím, čím lepší student, s tím má větší problém. Jo? Čili kdyby šlo o zájmy naší země, tak tady jsou lidé, kteří jsou opravdu ochotní položit život. Kdyby šlo o to, aspoň posilit renomé naší země, nějakou misi v Mali, nebo urovnáním vztahu v Kosovu, nebo někde podobně. Ti lidé jsou většinou poměrně inteligentní, to nejsou, jak se říká, zelení mozci. Ale chybí jim ten smysl. A důvěřujme jim, jo. Když by tady byla vláda, která by hájila český zájem, tak máme za sebou opravdu i silnou armádu. Ale třeba někdo právě tohle nechce. Pane docente, mluvil jste mi ze srdce, já jsem starý chlap, ale kdyby nás jako republiku někdo napad a chtěl nás zničit, tak bych neváhal ani minutu a přihlásil bych se, aby mi dali tu flintu do ruky. A protože jsem člověk, který s tím umí zacházet, ještě si to snad pamatuje, rozborka, zborka, jakovýhle věci. To už pod řekou, aby to bylo jako větmě. Ano. Tak bych tam šel. Už jenom pro moje děti, vnuky a pravnoučata. Ale abych šel bojovat za cizí zájmy, za zájmy korporací, za zájmy Evropské komise, anebo dokonce na Ukrajinu, jako kanonenfutr, tak to ani náhodou. Ale bránit oproti skutečnému nepříteli naši vlast, tak já si myslím, že by to šel každý správný chlap a Čech. Já myslím, že to je tak. No. Tak, a když někdo říká, že to největší nebezpečí je z východu, tak já to tak nevidím. No. Já taky ne. Pokud by postupovali mimo jiné tak rychle jako doposud, tak asi nemáme problém. Tak je to zřejmě poslední otázka, kterou položím, protože je obsáhlá a teď jsem měl telefon, tak proto beru tu SMS-ku. Dobrý den, chápu jako vy vážnost situace. Vím, že nás čekají těžké časy, ale co konkrétně byste, pane doktore, jako ekonom doporučili lidem, jak se připravit? Teď mám na mysli spíš inflaci. Energie vůbec a jídlo si také těžko koupíme na 2 roky dopředu. Jak zajistit své úspory? Investice do kovu, dlouhodobých terminovaných vkladů, pozemků, když nám stejně všechno zdaní? Jak se zajistit, aby člověk nedopadl jako žebrák? Děkuji a přeji hezký večer, píše Karel z Berouna. No tak, klasika je prostě určité portfolio. Nějaký ty hezký kovy by člověk měl mít. Ten, který nemá příliš vysoký peníze, bohatý by měl koupit i obrazy a diamanty certifikované, ale to se asi většiny lidí netýká. Mít nějaké nemovitosti a podobně, čili klasická diverzifikace portfolia. Pro aktuální potřeby doporučuji, dám jeden tým, běžte do Lidlu a nakupte si takových 10 kilo žlutého hráchu, s tím vydržíte půl roku skoro. A musíte si ale zajistit zdroj energie, může to být i dřevo nazbírané v lese, abyste si to v nějakým kotlíku ohřáli. Ten má plnohodnotné bílkoviny a vydrží vám na hodně dlouho. Jinak dneska žlutý hrách uvařený jako kaše, trošku odlehčený, tak je asi 5x levnější než brambory, jenom to jsou ty absurdity současnosti. Takže jsou schopen dát i velmi konkrétní doporučení. Ale přežijeme to. Hlavně sousedská výpomoc. Jo? Podívat se, kdo z vašich sousedů tam, kde bydlíte, je spolehlivý, s kým si pomůžete, kdo co má, čím vám pomůže.
sousedské vztahy jsou dneska velmi významný artikl a čím víc bude narůstat nejistot, zatím budou důležitější. Jo, a zapomeňte ještě přitom na ideový spory. Při sousedských vztazích je důležitý prostě racionální pohled na svět. Tak, mám tady jednu hezkou SMSku. Poděkování všem na Svobodném rádiu, kteří nám pomáhají pochopit dnešní chmurnou dobu. Děkujeme všem, píše Michal 62. Pane Michale a já za Svobodné rádio vám děkuju za tato krásná slova uznání, protože ono to je opravdu nelehká práce a navíc je to každodenní a dlouholetá práce. Takže pane docente, jestli se chcete k této SMS vyjádřit? Ne, já jenom děkuji a kdo chce vědět víc, tak se mnou může komunikovat přes můj blog, protože tam je možno vstoupit komentáři, tím máme na sebe kontakt a nic nekončí. Ten proces je permanentní a doufám, že se zase někdy tady uvidíme, teda pardon, uslyšíme. Slyšíme, já to doufám taky. Já tady mám ještě jednu SMS-ku. Dobrý večer, jsou ze středních Čech a žiju v Tišnově a co se děje v Brně, mě hodně zajímá. Žádný pravý Čechoslovák není malý, píše Martin. Tak no to mě snad dělají ti lidi schválně, protože já jsem v dětství prožíval u babičky kousek od Tišnova, nebo to byla součást Tišnova, to je Květnice, Hora, Bezének, voda, dražší než celá Morava. To je pod Kulcaninou jsem. Jo, to je, děkuju. To jsou místa, kde jsem nějak vznikal. Takže právě jo, proto... A oni měli v Evropském parlamentu poměrně slušnou poslankyni za sociální demokracii z Tišnova. Teď si mě vypadlo to jméno, ale byla poměrně dobrá ta holka. Taky už si nemůžu vzpomenout. Pane docente, protože se nám blíží konec, takže já vám v první řadě chci poděkovat, že jste si na nás udělal čas. Já se určitě zase za nějaký čas ozvu. A jenom upozornění, jakmile skončíme, tak jenom pro vás, ale i pro všechny naše posluchače samozřejmě, ale na vaše přání zahraju Hej páni Konšelé od Karla Gotta. No to je nejhezčí písnička od něj. Taky byla dlouho na Indexu, nesměla se hrát. A oni zpívá tak procítěně, no, tak se no. Sválně jako poslechněte. Tak. Takže, vážení přátelé, děkujeme panu docentu Valenčíkovi. Přejeme mu, ať se vám, pane docente, ať se vám vaše práce ze studenty, ale i ta politická daří. No a hodně zdraví hlavně. To je všechno a přeju tak dobrou noc. Dobrou noc a pevnou naději. Pevnou naději, tak. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Radimem Valenčíkem. Já se s vámi loučím a jenom avizuji na zítřek, protože je druhé úterý za sebou, tak... Zítra od 19 hodin si tady budu povídat opět s panem Martinem Kollerem, tak si to taky nenechejte ujít. A těch vás stejně tak hodně, jako bylo dneska. Ode mě ze Studia Beta je to všechno, přeji dobrou noc.